narodil se mladý švec, starý pro něj dělal klec, ten švec lidí to jsem já, pořád volám do světa, puste mě z té klece ven, budu zpívat celý den. Prosím tě, co to provádíš? Už jsem to nemohl vydržet. Musel jsem si odskočit zaspívat. Ty jsi zdejší, viď? Jinak bys věděl, že je u nás v Půlnoční království zakázáno zpívat. A když tak sedíš celý den na verpánku a nesmíš pípnout, musíš si aspoň jednou za den odskočit na písničku. Ještě štěstí, že to mám tak blízko sem, do Miroslavovy země. A proč se u vás vlastně nesmí zpívat? Prý to zdržuje v práci a kdesi, cosi. Jo, tady se dějí věci, to teprve uvidíš. Pojď.